Právě pro rodinu válku. Vlastně tady ten zamek od Popíle hoře až po druhé světové válce, jak víte. No a takže jsme řekli s Alexandrou Lipnickou, která se omluví, že nemůže být tady jako kuratorka dneska z různých důvodů. A chceme právě aby se lidi o tom věděli. Proto by ten velčí a proto je ten zámek Brtnice, protože ten zámek Brtnice poněkud zapomenutý. Potom dáme slovo panu majiteli, panu dotykaři. Ale jenom krátce vám řeknu, že ten zámek se zaslouží daleko jiný osud. Jo? Já nevím, čím to je. Vždycky, když je nějaká akce, začíná koncert, tak vždycky řeknu pár slov, že stav tohoto zámku není věc pouze pana majitele, nebo města Brtnice, nebo ani kraje Vysočiny, ale je to věc celá Česká republika. Celá Česká republika by se měla uvědomit, co to